Dobrý den, přátelé, moc vás zdravím. Já jsem vyjel lanovkou a chystám se tady na takovej větší výlet na túru po hřebenech. A protože jsem zkušený horal, tak vím, že je třeba se vybavit. Teď ještě není počasí nic moc, ale určitě se to zlepší. Tady na horách se to mění 1-2. No a protože vím, že je důležitá výbava, tak já jsem si koupil čepičku, jo, akorát jsem nepochopil, ona říkala, že se to jmenuje nějak Machu Picchu, nebo tak nějak, tak doufám, že jsem ten název nesplet. Takže mám čepičku Machu Picchu a razím, vyzbrojen, s dobrou náladou a mám přesný plán a věřím, že to dobře dopadne. Tak, jak říkali rychlé šípy, na horách se počasí rychle mění. Přátelé, teď se stala taková zvláštní věc. Já, i když to tady relativně dobře znám, Snílovské sedlo a pak ten chlieb, stoch, poludňový grůň, já jsem normálně chtěl udělat tady v tom vichru a mlze takovou jako větší. A normálně, já jsem normálně poprvé zabloudil a mě to obloukem vlastně přivedlo zpátky tady k té lanovce. A chci vám říct, že nejdřív jsem byl strašně naštvaný na sebe. A jsem se začal říkat, ale Igore, ono ti úplně něco mě svedlo tam nahoře na jinou cestu. A já jsem se domníval, že jdu na ten poludňový kůň. A jdu jako blázen, koukám, že tady už bude ta lanovka. Ale přátelé, co když tam něco hrozilo? Co když jsem tam neměl dneska dojít? A takhle to je v těch našich životech. Ono už teď mělo být hezky, ale je tady vichřice, teď teda chvilku neprší. Ale je to tady jako hustý. Přátelé, důvěřujme zdánlivým chybám a omylům. Možná někdy prozřetelnost napravuje naše nesprávně odhadnuté úmysly. Děkuju.
život nedělá chyby. Život má pouze vývoj a změny. Sedím teď v restauraci tady nahoře u lanovky a dávám si šarišské pivo. A je mi dobře. Možná bych klopítal mlhou a došel na místo, na vyhlídku, z níž bych nic neviděl. A místo toho teď sedím a dodělal jsem tohle video. No, není ten život půvabný? Děkuju a přeju hezký čas. A radost nám všem. Pozri tě, já jsem humorista. Keby som mě byl humorista, už jsem dávno mrtvý. Ovela radšej se smejem, jako rozčulujem. A vďaka náboženstvu se cítím lepšie. Som vďaka němu svěží a nie nějaký skysnutý slimák. No však, bratko, Matuš, aj my vieme, aj my kráčíme k Bohu.